Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Zkušený kriminalista v přestrojení zadělníka hledá vraha mladé dívky. Mladý král v přestrojení zažebráka chce změnit rozmarnou princeznu. A mladá dívka zase touží po trošce skutečné lásky. Zlá noc, Král Drozďa Brada nebo Lásky jedné plavovlásky. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.